si chceš vzít tuhle kravatu? No, co by ne? Kostka je prej letos v modě a to je kostka jak hrom. Edo, prosím tě, to jsou 50. narozeniny a Hudečkovi budou určitě veslavnostní. A tohle není veslavnostní? No to se na mě nezlob, to není. Tak já si jenom asi fiží, ne? Nebo prastron. Nechceš? Není nic horšího, než když to oslavenec bere vážně než gratulanti. Navíc, když on je tvůj šéf. Na, motýla. To, no jo, tohle si mám. Vážená televize, ten příběh se sice stal mým známým a ne mně, ale snad se vám na téma, které jste vypsali, bude hodit. Přišli, pojďte dál. No, pojďte dál. Prosím. Prosím. Tak. No, odložte si u nás, jako doma, jako doma. Nespletli jsme se, doufám. Je to dneska ten slavný den? No to víte, že jo, jak by nekli. Hele, ta kytka je jistě pro Pepu. Co, já mu říct, že jste přišli, abyste mu mohli gratulovat. Asi jsme přišli moc brzo, ne? Asi se... Asi se nestačila předvíknout? Beba je hrozně rád, že jste přišli, máte jít dál, nemáte se ostejchat. No, to jste hodní, že jste přišli. Já už tady na vás čekám. No pojďte dál. No pojďte. Míru, jo, to je hrozně. Pojďte. Pepo, drahej, oslavenče náš, my ti přejeme, abys byl dlouho živ a zdráv. 50 to je vlastně pro muže ten nejideálnější věk. Když se ptal jednoho moudrého muže, jestli by chtěl, aby mu bylo 20, řekl nikdy 50, ale furt. No a my ti přejeme, aby ti bylo 50, ale pořád. To je krásný, tak to beru. 50, ale pořád. Tak. Já vám taky přeju všechno nejlepší. Je, děkuju moc, já děkuju. Pepo. Pardon, sedněte si. Lidi, pojďte, napijte se. Je dneska tak krásně, jak mi s tím v životě nebylo. Já jsem takovej uvolněný, takovej nadlehčený. Já bych mohl až lítat. Já jsem tady doma mezi svejma. Já se nemusím žirovat. Prosím. Já se nemusím škrtit do límečku. Já nemusím bát na žádný bondon. Já jsem zkrátka, jaký jsem. Nebo. Jsem jaký jsem. Ani černý, ani blondýna. A můj svátek s dovolením se právě začíná. Ho, ho. Ženo přines nože vidličky. Ho, ho. Jsme víme drahé lidičky. Ho, ho. Právě začíná. Jsem, jaký jsem. Ani černý, ani blondýna. To nejseš teda. A můj svátek se právě začíná. To si zopakujeme, děti. Nezapomeňte. Oli. Ho, ho. Tak na kutě.
Měla si pravdu. Ta kostičkovaná kravata by nebyla dost důstojná. Už jak nám přišla otevřít, tak jsem věděl, že tady něco nehraje. Když jsem ho potom viděl tam sedět v tom pyžamu, tak jsem věděl, že je konec. Víš, co mě úplně bralo, ne? No. Jak se tak pořád bez zábran škrabal národním košem. Já myslel, že mě šálí zrak. Snad sluch, protože to znělo jako když bourec Borušový chroustá listí. Byl jaký byl, ani černý byl odbínám, tak vždycky řekla Ahoj. Ahoj. Co děláš? Dělám. Jo, neděláš jenom jako, že děláš? To já nedělám. Tak já tě vyruším, jo? Já nechci. Tak si představ, Pepa Hudeček nás zve na večírek. Slaví 30 let u podniku. Kdy? Příští sobotu. To je fajn, to nemůžu. Ale ne, neblázni, já už jsem to slíbil. No. A víš, že je mi to líto, oni si určitě pořídí nový pyžama, no. Víš, že dělám tu zkoušku. Ale to je příští sobotu, ne tuhle. Pojď, bude legrace. Víš, že mě ty Hudečkovi ani moc legrační nepřipadají. Tady mi zastav. Já si ještě zajdu na polikliniku. Večer jako normálně, jo? Co mám říct Pepovi? Že dělám tu zkoušku. I když ji neděláš? I když ji nedělám. Ty víš, že neumím lhát. Tak to jednou zkus. Řekl to Pepovi, že nemůžeme? Co jako? Neboli neřek. Ale málem už. Ona mě udělala zase ty svoje psí oči, tak jsem řekl, že se pokusím s tím ještě něco udělat. Ty se pokusíš, já se nepokusím. Co ti to udělá? Já myslím, že nic. Ale přemýšlela jsem o tom a dodatečně mě to děsně naštvalo. Co? No to jeho pyžamo, co on si o sobě prosím tě myslí. Já jsem ho viděla všude dvakrát v životě. U nich doma jsme byli poprvně. On se ani trochu nenamáhá slušně se oblíct. Buď to si myslíš, že si to k tobě může jako tvůj šéf dovolit. No. To on zase na svým šéfovství tolik nebazíruje. No tak v tom případě je děsně nevychovaný a zasluhoval by si pořádnou lekci. Teď už ho nikdo nepřidělá. Mně taky ne. Dobrou chuť. Olgo, víš, co mě napadlo? Co kdyby jsme jim tu lekci uštědřili my? Jakou lekci? Pyžamovou. Já ti nerozumím. No to je jasný, my tam půjdeme v pyžamu. Cože? No ano, já v pyžamu, ty v županu, přesně tak, jak byli oni. To nemyslíš vážně. No to bude ono, podívej se, přijdeme jakoby nic, zazvoníme, oni nám otevřou, jakoby se nechumelilo, dobrý den, jak se máte, co děláte. No co když se nás zeptají, proč jsme se tak vystrojili? Tak řekneme, že jsme se domnívali, že to je u nich prostě zvykem, že je to takový domácí rodinný folklor, pyžamovej, no, ať se chytnou za nos.
Ať se chytnou za nos. Pepo, radostnou novinu. Dobrá věc se podařila. Olga všechno zvládla tak, že v sobotu večer k tobě přijdeme. No to je krásný, no. Moc krásný. Řekni svý ženě, že mi udělala velikou radost. A já jsem mu na to řekl. Posloucháš mě? Poslouchám. Já jsem mu řekl, že ty jsi vždycky pro to udělat mu radost. Což on asi tak úplně nepochopil. Co to je pro Boha? Ale to je právě ten jemný rozdíl mezi hulváctvím a pomstou gentlemana. Koukáš, babi, co? Na novou módu. Jo, to se teď bude nosit, ale jenom do společnosti. Hele, SMB. Jestli pak je to dovolen jezdit v županu v autě? Na to asi vyhláška zapomněla. Zelená. Jo, jdem. Co to bylo? Promiň, já jsem asi pustil rychle spojku. Co to je za úděsný zvuk? Tak to je starter. To si spravíš potom teď, ať nemáš. Ale to nejde právě, to nemůžu. Jak to, že nemůžeš? No, protože starter je pryč. A kam by se teď poděl? Ne, nepoděl, prostě nefunguje, no. Tak jeď bez něj. Ale co, nebry, jak můžu u automobilu jet bez něj, když to nesmí, nejde prostě bez starteru. To je předpis. Tak pro jednou se to nezblázní. Bez starteru nemůžu nastartovat automobil, no. Blbý auto. Tak to zkus aspoň. Ale to není nic platný, to já znám. No co tím se říct, že to neskusíš? Dobře. Jeďme k to, nebo... Poroucháš starter. Ty co teď? No co teď, to já se ptám, co teď. No někdo nás musí otáhnout. Ale kdo? Já někoho poprosím. Ale slušně. Prosím vás, já mám takovej malér. Nepomohl byste mě otáhnout? Jste nějaký veliký srandista, že jo? Buďte tak hodný, nepomohl byste mě odtáhnout, já mám poruchu na startéru. Koukám, že máte poruchu nejen na startéru, ale i na mozku. Dobrý den, prosím vás, nemohla byste, nemohla. Nemohla byste. Ty to musíš zase zkusit, ty, mě každej odmítne. Já nemůžu jít v tomhle na ulici. Spíš než já v tomhle. Ty jsi mužský, kromě toho jsi to sám vymyslel. Dobře, dobře, jdeme domů pěšky. Ty jsi se zbláznil. Dobrý večer, pane řidiči, vaše doklady, prosím. Moment. Prosím. Děkuji. Mám si vystoupit? No to snad radši ne. Jste ochoten se podrobit zkoušce o požití alkoholu před jízdou? Bez všeho, já jsem totiž nic nepil. Pane řidiči, nepovídejte, že vyjedete v tomhle úboru do města, když budete střízlivý. No totiž, jak si já jezdím tak běžně, občas běžně. To je totiž taková staročeská hra, vlastně sázka. Jaká sázka? No to je velice složité, to bych vám dlouze vykládal, ale má to svá přísná pravidla. A já jsem myslel, že se vaší paní udělalo nevolno, že vezete na pohotovost. No to je nápad, vidíte, jak je jí nevolno. Kromě toho ovšem nám se porouchal starter. Vy jste nepojízdný? Skoro, tedy vlastně úplně. No tak to zaváláme sanitku, ne? No to je zbytečné, přece stačí, kdyby nás někdo odtáhnul. Tak někomu řekněte. No dobře, ale pochopte, že já jak si v tomhle úboru dost dobře nemůžu. On si každý myslí, že jsem se zbláznil. Nepovídejte. Je! Yeah.
Neřekl byste tamhle tomu taxikářovi, jestli by nás nemoc tak. Ano, ale vysvětlete mu situaci, aby se moc nedivil. Mám už říct o té pohotovosti nebo o té sázce? Raději o té pohotovosti. No tak v tom případě se sundejte toho motýlka. No, a za 10 minut budeme zase doma. Proč bychom teď jezdili domů, teď zrovna pojedeme k Pepovi. No to nemyslíš vážně? No dovol, když už jsem se na to jednou oblík, nastydnul a zvostudil, tak nepojedu domů. A poklona. Poklona. Tak co, kam to bude? Domů. K Pepovi. Jak je ctěná livost. Tak já ten váš kočár zapřáhnu za ten svůj a vy se zatím dohodněte. Jo. Tak domů, no. No, tak k Pepovi. K Pepovi. Stojně zazvoň a jdeme, jako by se nechumelilo. My taky nejdeme chumelit, ale už tě dřit lec. No vítám vás, pojďte dál, pojďte. No, pojďte. Dovolte, abych vás představil. To je generální ředitel soudruh Burda z Chotí. To je náš soudruh, ředitel Sýkora, také z Chotí. A teď jsou tady náměstkové, soudruh Kačena a jeho žena. Soudružka z Chotí, totiž a soudruh, ekonomický náměstek, soudruh Blažej a jeho žena Blažejová Božena. Dále jsou tu soudružky a soudruzy z družebního závodu z NDR, soudruh Hoňc, Hohl a Schotí. Guten Abend.